Takže vítejte u nového videa a dnešní video je o editování. Jak jsem říkal, v rámci tady týhle 30-denní challenge budou vycházet různý videa a nezapomněl jsem ani na vás, kteří jste chtěli nějaký videa o editování, jak editovat, jak prostě pracovat v postprodukci celkově. Takže jsem se rozhodl, že pár takovýchhle videí udělám a dnešní video bude o color grading, jinými slovy česky dobarvování v postprodukci. Máte nějaký snímek, něco natočíte a teď to potřebujete dobarvit. Je to standardní postup, který se prostě dělá, standardní proces, který se dělá u filmu, když natáčíte jakýkoliv videa. Ale tam nastává problém, protože dobarvování je jedna z nejtěžších věcí vůbec. Chce to snad nejvíc času se naučit, je to strašně osobní, každý má jiný styl, jsou okolo toho vždycky hádky, že tohle je špatně, tohle je dobře, někdo má rád víc kontrastu, někdo míň kontrastu, někdo víc saturace, někdo míň saturace, a je to vždycky problém. A proto je tohle téma dost takový složitý a v tomhle videu si nebudeme ukazovat, jak přesně dobarvovat v daném programu. V tomhle videu vám řeknu 5 nejčastějších chyb, s kterýma se potýkám já, s kterými se potýkají moji spolužáci a různí filmmakeri, který znám, právě během dobarvování nebo právě během color gradingu. A stává se to všem, ať už začátečníkům, pokročilým, profesionálům, ale právě většinou ty začátečníci mají tendenci logicky do tohohle nejvíc jakoby spadnout a dělat tady tyhle chyby úplně nejčastěji. Takže si dneska řekneme 5 takových základních chyb, které platí pro všechny programy. Jedno, ať už stříháte ve Vegas, ať už stříháte v Final Cutu nebo v Adobečkách, je to jedno, vlastně ty funkce jsou tam velice podobné, všude najdete stejné funkce, jinak se jenom se jinak jmenujou a tady tyhle chyby můžete dělat v jakýmkoliv programu. Nebudeme to nějak natahovat, otevřeme si, já stříhám v Adobečkách, otevřeme si Adobečka a jdeme na to. Tak, otevřel jsem si Adobečka a vidíme tady vlastně, tohle je v Adobečkách ta sekce, kde vlastně máte možnosti upravovat barvy. Tady tohle je náš záběr, který budeme upravovat. Tady máme nějaký scopes, který nám s tím jakoby pomůžou. A tady potom vlastně je Lumetri Color, což je od Adobečka vlastně jako ten základní postup, jak dobarvovat jakýkoliv obraz. Vybral jsem si tady tenhle záběr z jednoduchého důvodu, že to je dobrý záběr, co se týče jakoby barevnosti, co se týče jako nějaký barevný korekce, co se týče světla, není to ani nějak jako moc přepálený, když se podíváme tady na ty scopes, není to ani moc jakoby tmavý, takový dobrý obraz, na kterým se dá velice hezky ukázat ty chyby. Začínáme hnedka u první chyby, kterou dělají snad všichni lidi, kteří začnou dobarvovat, a to je, že tady půjdou sem, vemou kontrast, udělají boom, vemou saturaci, udělají boom a řeknou yes, tohle je správně, takhle to má vypadat a jdou dál. Jinými slovy, co tím chci říct, moc kontrastu a moc saturace. Je to častá chyba, dělá to hodně začátečníků, já to vrátím teďka zpátky do těch hodnot, které jsme tam měli. Dělá to hodně začátečníků a není to dobře. Samozřejmě, když chcete, každý má svůj editující styl, svůj dobarvovací styl, svůj color grading styl. Ale musíte si to umět obhájit a ne nutně prostě plná saturace a plný kontrast je, jako je správně. Někdy, ale jestli chcete, aby prostě vaše postavy tam vypadaly jak umpalumpové a máte důvod, protože zrovna natáčíte Willy Wonku a továrna na čokoládu, tak ano, v ten moment, ano, hodně saturace je ten správný postup, ale ne vždycky. A hodně právě začátečníku to děláš, tam prostě plácne saturaci, plácne kontrast a myslí si, že to je vyřešený. Jo, bacha na tohle, nepřeháně to ze saturací a nepřeháně to s kontrastem. První chyba. Druhá chyba je ta, že color grading není color correction. Jinými slovy, já nevím, jak se úplně řekne česky, ale nejdřív, než chcete ten obraz nějak začít dobarvovat, nebo ten snímek, musíte ho dát tak, aby odpovídal tomu, jak vlastně vy vidíte ten svět. Jo? Protože třeba, když se podíváme na tady tenhle záběr, tady to není zas tak vidět, protože v některých je to vidět víc, v některých míň. Ale tady tohle je točený na flat profile. Je to prostě, je tam ta saturace hodně ubraná, je tam hodně ubraný vlastně kontrast a nejsou tam žádný moc jakoby tmavý místa, ani moc světlý místa. Takže nejdřív, než já začnu cokoliv s tím dělat, jakkoliv to dávat do nějakého svého osobního stylu, tak to musím prostě upravit tak, aby to vypadalo tak, jak já koukám očima prostě na svět. Takže se na to podívám, potom samozřejmě mi pomůžou tady tyhle scopes, ale dá se ho podívat i udělat podle prostě očí. Trošku to potáhnu dolů, dám si tam trošku tam chci nějaký stíny.
jinak mě to přijde celkem v pohodě, trošku si tady dám trošku víc světla, aby to zase nebylo ale moc, tady si ještě dám do trošičku víc světla, a protože je to celkem vybledlý, přidám tam trošku barevnosti. Nějak takhle, takhle jsem s tím spokojený, co si tak pamatuju, takhle to nějak vypadalo. A teďka jsem dodělal prostě tu color correction a můžu jít na color grading. Teď si s tím můžu udělat, co chci. Teď tam můžu přidat, že to chci být víc teplejší, víc studený, můžu si s tím prostě teďka hrát, jak potřebuju. Ale druhá chyba, která je, že nejdřív to člověk musí prostě opravit ty barvy, opravit světelnost a potom až jít jakoby na to dávat nějaký jiný efekty. Jinak to nebude fungovat, jinak mám white balance, vám vystřelí úplně někam pryč, vyvážení bílý vám vystřelí někam pryč. Je to strašně důležitý a hodně lidí tady tenhle krok přeskakuje. Takže to je druhá chyba. Třetí chyba, to spojím dvě věci dohromady, používejte různý tady tyhle scopes, který tady máte, ať už v jakýmkoliv programu, a bacha na white balance, jiným slovy vyvážení bílé. První věc jsou tady ty scopes, já používám vector scope a potom používám waveform. Jsem si asi nejspokojenější, fungujou mi, každá tady tenhle obrázek dělá trošku něco jiného. Pokud nevíte, co dělají, nebudu vám to teďka vysvětlovat, protože to je na dlouhý povídání, ukážu vám to třeba v dalším editujícím videu, ale naučte se s ním pracovat. Jedna věc je to dělat by oko, podle toho obrázku, a druhá věc je doopravdy se to potom ověřovat, co se týče, jakoby, jestli to máte správně, právě přes tady tyhle scopes, přes tady tyhle ukazatele. Doopravdy hodně vám pomůžou různý tady ty grafíky, takže to je věc, na kterou se dávat hodně bacha a hodně lidí to právě nedělá, je to další chyba. A s tím je spojený právě i white balance, vyvážení bílé. Hodně často se na to prostě zapomíná během natáčení, není to žádný velký jakoby průšvih. Hodně já na to zapomínám, když prostě něco natáčíme, je to taková ta poslední věc, na kterou jakoby myslíte. A když přijete do postprodukce, tak najednou zjistíte, že ten obraz je prostě třeba moc studený nebo naopak moc teplej. Tak ho prostě vrátit zpátky, aby odpovídal právě realitě. Dá se to dělat i přes to kapátko, který většinou nefunguje, mě teda nefunguje v adobíčkách moc dobře. Takže si prostě dát správně ten white balance. Takže to je jako třetí dvojchyba. Když se to dává smysl. Čtvrtá chyba, kterou vidím hodně často právě u začátečníků, a to je takový to krásný pravidlo, že míň je víc. Doopravdy nepotřebujete, když se jí rozkliknete všechny ty věci, nepotřebujete tam naflákat prostě úplně všechno, nepotřebujete tady si tam prostě dát nějaký šílený věci a dát tam upravit úplně každou věc, kterou tam máte. Prostě pak to vypadá strašně přehlceně a ten obraz nevypadá hezky, jo, stačí prostě pár nějakých detailů, naučit se v tom chodit, trošku si jakoby vybrat ty věci, které potřebujete a to stačí. Fakt doopravdy míň je víc a u toho color gradingu je to platí, to je snad úplně to zlatý pravidlo, který potřebujete vědět. Nemá cenu to přehánět. Malinko, detailně, decentně a bude to dobrý. OK, to je nějaký to čtvrtá častá chyba. Pátá častá chyba, která na to navazuje, vy když se s tím učíte, nejste profesionálové, nejste ty, kteří vidíte na YouTube, jak tam mají nějaký obraz a udělají z něho něco úplně úžasného. Nesnažte se ho za každou cenu napodobit a nebuďte zklamaný z toho, že se vám to nepovedlo. Doopravdy color grading, color correction je věc, která trvá strašně dlouho se naučit. Je to krůček po krůčku, vemte ten program, otevřete ho a zkoušejte. To je způsob, jak se ho naučit. Koukejte na tutoriály, ale nebuďte zklamaný, že nějaký váš oblíbený youtuber, jeho obrazy vypadají, jeho snímky vypadají dobarvený tak úžasně a vám se ho nedaří. Mně se taky nedaří. V 80% případů, když něco dobarvím, si říkám, chtěl jsem to dělat trošku jinak, ale tak budiš. Jo, takže doopravdy zkoušejte a nesnažte se jakoby dobarvovat jak někdo jiný, kdo to dělá prostě 30 let. Protože to doopravdy na těch nejtěžších věcí, co můžete udělat. Nebo dobarování je na těch nejtěžších věcí v postprodukci vůbec. Jo, takže to je taková pátá chyba a protože vás mám rád, dám vám bonus jako šestou chybu a to je ta, která se mi stává snad pořád, neustále, když něco dobarvuju, pak to musím celý smazat a dělat to znova. Bacha na veškerý tady takovýhle tyhle brejle na počítač, který jsou takový trošku nažloutlý, který já používám a potom v počítači bacha na, kde to mám, tady. Když si nevím, jestli to mají i Windowsy, ale určitě mají, jenom někde jinde, MacBooky to mají tady. Na veškerý tady tyhle Night Shift a veškerý tady tyhle True Tone a tady tyhle všechny věci. Protože přesně když to zapnu, ten Night Shift, tak se podívejte, co to udělá s těma barvama. Ono to dá všechno jakoby do tepla, je to z toho důvodu, aby když večer koukáte do počítače, abyste neměli jakoby unavený oči a dobře se vám spalo. Nevím, jak moc to funguje, těžko říct, ale já právě většinou edituju večer. Do editu, dodělám tam barvy a teď to vyexportuju, ráno k tomu přijdu a řeknu, tyhle,
ty barvy vypadají úplně jinak. A pak si uvědomím, že jsem to celou dobu editoval prostě se zaplým tady tím night shiftem a díky tomu je to všechno prostě teplejší, protože ten celý monitor vypadal teplejší. Takže když prostě editujete a potom dobarvujete, vypnout všechny tady tyhle věci, aby to právě vypadalo co nejpřirozenější. A taky bacha na tady tyhle braille, taky se mi to stává, že edituju s těmhle braillema na sobě a pak. Tak to musím celý změnit. OK, to bylo takový ani nejkratší video, zase máme nějaký 12 minut. No, ale prostě video o tom, 5 nejčastějších chyb, který dělají právě začátečníci, když poprvé dělají nějakou barevnou korekci, nějaký dobarvování. OK, doufám, že se vám video líbilo, vidíme se u dalšího. Zatím čus.